Co mám udělat, abych si našla partnera, se kterým mi bude dobře? Obrátila se na mě včera jedna žena s otázkou. A já se jí ptám, aha, a jak dlouho už žiješ sama? 5 let. Byla jsi předtím ve vztahu 27 let. A tak jsme se na tohle téma podívali společně. Já jsem navnímala její energii a poradila jsem jí několik věcí, které ona okamžitě začala chápat a stělesňovat. A protože si myslím, že je to důležité téma pro řadu žen, které žijí sami a přáli by si do svého života přizvat muže, tak tohle téma teď budu sdílet i s tebou. Jmenuji se Denisa Říha Palačková a ženám, mužům i párům pomáhám zlepšit vztah a život i intimitu už přes 20 let. V dnešním videu se zaměřím na to, co jako žena můžeš udělat, když se chceš otevřít do vztahu, když si chceš přitáhnout muže, se kterým ti bude dobře. Já jsem se jí ptala dál a říkala jsem, no a poznala si během těch schůzek, protože ona zmiňovala, že chodila i na schůzky s různými muži, poznala si i někoho, s kým bys opravdu chtěla být? A ona říkala, no, spoustu mužů mě nezajímalo, ale někteří ano. Ale nic z toho nebylo. A já, tak jak jsem ji vnímala, tak jsem cítila, jako když ona má takový štít před sebou, a působila velmi odtažitým dojmem a byla taková na pohled chladná, moc se neusmívala a vyzařovala, já nikoho nepotřebuju, já všechno zvládnu sama. A já jsem s ní tenhle svůj vjem sdílela, přičemž ona kývala hlavou, bylo vidět, že to s ní rezonuje. A já jsem jí dál vysvětlovala. Tenhle štít ti nepochybně v mnoha situacích dobře sloužil a pravděpodobně i dnes dobře slouží. Když si nechceš pustit někoho k tělu, koho nechceš mít blízko sebe. Ale pokud do svého života chceš pozvat muže, tak potřebuješ změnit svou energii. Potřebuješ jinak působit. Protože když potkáš muže svých snů, a on se s tebou setká v této podobě, tak ho to k tobě nepřitáhne. On z tebe pochopí, tahle žena mě nepotřebuje. Ona všechno zvládne sama. Zatímco to, co ty si přeješ, je muž, který tě bude podporovat, který tě bude milovat, který o tebe bude péčovat a se kterým se budeš skutečně moct uvolnit a otevřít. A pak je klíčem, abys rozezněla a ukázala mu svou energii. Abys mu ukázala i svou zranitelnost. Aby se sama v sobě dotkla i toho, do čeho se bojíš jít. Kde nejsi jistá ve svých kramflecích. Ale on potřebuje dotek tvé energie. No a ta žena, se kterou jsem mluvila, tak já, když jsem navnímala její esenci, ona byla neskutečně jemná a současně i hravá. Cítila jsem tam energii takové holčičky. Hravé, jemné, něžné, trochu plaché. A tak jsem to opět pojmenovala a říkám jí přesně tohle je to, co on v tobě potřebuje vidět a potřebuje to cítit. A tohle, když otevřeš s tím správným mužem, jeho to k tobě bude úplně magneticky přitahovat. Ale vyžaduje to od tebe i určitý diskomfort. Otevřít se, být nejistá, nevědět, jak to dopadne. A třeba i červenat se, připadat si trapně, ale dovolit si tuhle určitou jemnost a zranitelnost v sobě v kontaktu s ním. Protože když si necháš tu masku, když si necháš ten štít, on nepochopí, co je za tím štítem.
A ona kývala, protože bylo vidět, že jí to opravdu dává smysl. A zatímco jsem s ní mluvila, tak přesně tahle něžná, křehká, zranitelná a hravá energie v ní byla víc a víc vidět. Její tvář se rozzářila, její oči se rozzářily a ona byla víc a víc přitažlivá. A já jsem sama viděla její esenci, jak šla na povrch jenom tím, jak byla pojmenovaná. Tak jsem jí vysvětlovala dál. Tohle je přesně to, co potřebuješ otevřít, když budeš v kontaktu s mužem, který se ti líbí a se kterým chceš být. Nemusíš to ukazovat všem a všude, pokud to tak nebudeš cítit. Ale s ním ano. A protože tvé tělo, tvá tvář má jiný návyk, potřebuješ to trénovat. Třeba o samotě si zkoušet, jaké to je, když v sobě tuhle holčičku, tuhle hravou, živou energii dáš do pohybu. Aby se s ní opět spřátelila a aby pro tebe pak bylo snazší i v setkání a v kontaktu tuto svou esenci žít. Ona mi poděkovala a bylo vidět, že jí zapadá každé mé slovo. A o něco později, když sdílela ve skupině, protože tohle se odhrávalo ve skupině, o tom, co si uvědomila, tak dostala okamžitě i spontánní feedback, že je mnohem jemnější, mnohem zářivější a mnohem přitažlivější. A já s vámi tohle téma sdílím, protože nepochybuju, že to, co jsem sdílela s ženou, o které mluvím, je užitečné pro mnoho dalších žen, které žijí za svojí hradbou, které taky nosí určitý štít. A ten štít je chránil, aby nebyly zraněné, aby se nespálily, aby k sobě nepřitáhly někoho, kdo by jim ublížil. Nicméně, když chceme opustit život o samotě, chceme ho sdílet s někým jiným, tak tomu muži našeho života potřebujeme dát ochutnat svou energii, naší esenci, protože muže na ženách přitahuje energie, zářivost, ten proud života, který se projevuje skrz naše tělo, skrz naši tvář, mimiku, gesta, tón hlasu. A právě s tím chce být v kontaktu muž. Napiš mi, jak toto téma rezonuje tobě. A nebo jestli tě napadá nějaká další otázka. Také se můžeš přihlásit k odběru na mém YouTube kanálu, aby ti neuteklo žádné další video. A já se moc těším opět na viděnou.